Hlava vzhůru, úsměv na tváři, chůze v rytmu dechovky a ladné točení hůlkou. Mažoretky už dávno nejsou jen ozdobou sportovních utkání. V Moravské Nové Vsi se o víkendu konala kvalifikace na mistrovství České republiky v mažoretkovém sportu a televize RTA byla u toho. Mistrovství České republiky je vůbec největší evropskou soutěží. Nejen dívky na Jižní Moravě mají o mažoretkový sport čím dál tím větší zájem. Pryč jsou navíc už doby, kdy pochodovali zásadně v rytmu dechovky. My jsme chtěli se přizpůsobit životnímu pocitu mladé generace prostě. Čili hudbu si vybírají oni. Asi největší úspěch sklidili u poroty i u diváků karvinské juniorky v nové kategorii volný styl, kdy můžou mažoretky používat v jednom vystoupení hůlku i pompom. Jsem šťastná a že trenérky na nás byly pilní, že ty tréninky stály za to. My jsme spokojení. Byla zezřína. První místo si ve speciální kategorii seniorů odnesli rodiče valtických mažoretek za jejich recesistické vystoupení. Bylo to provokace proti dětem, no a samozřejmě ta reakce jejich byla šílená. Ale teď už jo, už se s tím holky smířily a už nás berou takové. My máme prima rodiče, jmenují se Oltář Valtice. Družstva, která postoupila, teď čeká semifinále. Pokud se probojují i dál, můžete je vidět na velkém finále ve Vyškově 21. a 22. června. Pavla Mrkvičková, RTA Moravská Nová Ves.